tak zde vidí i to další video, teď vám ukážu retro pračku. Určitě vás zajímá, jak vypadala pračka kdysi dávno, protože dnešní pračky má tolik možností, že to je katastrofa. Takže teď vám ukážu novou pračku. Jo, tady je. Tady, když se podíváte, tak tady máte 90 stupňů, 60, 40, 60, 40 a další možnosti, jo. To je, toto je, že jsou vyžehli, co já vím, co to je, jo. Takže, jo, a tady je, že můžete dát třeba tady tu tabletu, prášek nebo ten gel, jo, takže. Takové možnosti má nová pračka. Jo, tady jste viděli novou pračku, má tolik možností. Jo, a když tak vezmeme tu starou pračku, tak to nemá žádné možnosti. Jo, má tam jednu možnost, to, že to vypere a hotovo. Nic víc to neumí. Takže teď vám ukážu starou pračku. Jo, tak to vypadá stará pračka. Žádné čudlíky. Tady se mi začne, že to jenom na čas, teďka nevím přesně. Jo. To je všechno. Jo, takže asi tak. Třeba ještě ta voda, no ten odpad, musí jít samostatně do kanálu, jo. To znamená, tady, sem ta voda musí jít, jo. Není to jak u těch nových praček, že ta voda jde pryč samostatně pomocí tady toho odpadu, jo. Jo, u této pračky musíte dokonce dávat i vodu samostatně pomocí kýblíku, jo. Ne jak ty nové, že to tam vodu načerpá, ohřeje a šmíte. Tady musíte dát vodu prostě samostatně pomocí kýblíku horkou, jo, a to je všechno. Velká nevýhoda u těch praček starých je, že ta voda, ta odpadní voda musí jít někam pryč, jo, takže musíte mít v koupelce takový odpad, jak jsem ukazoval, jo. Tam teče ta voda z té staré pračky. A u těch nových praček teče samostatně, může pomoci to, že je vytvořené pomocí takové tého čudlíku, nebo čudlíku, kanálku, a to jde samostatně, jo. Takže u té staré pračky to musíte dát prostě samostatně do kanálku, jo. Takže to je taková velká nevýhoda u těch starých praček, no. Takže, ale jak říkám, technologie jde hodně dopředu, takže asi tak. A teď, když ty pračky spojíme, jo, tak uvidíme velký rozdíly. Jo, tady vidíme rozdíly. Tady je stará pračka, nejsou žádné čudlíky, voda se musí dávat pomocí kyblíku, jo, a voda se dává pryč pomocí tady toho kanálu, že to tam steče pomocí této hadice. Je přenosná, takže dá se všude použít. U nové pračky máme hodně čudlíků, nastaví to vám čas, ukáže kolik, udělá kolik stupňů a vyjíždíme to. U té nové pračky se voda dostane pomocí toho kohoutku, pustíte, voda se dostane do pračky, sama se ohřeje, natolik chceme kolik stupňů a odpadní voda se dostane pryč pomocí odpadního kanálu tady, takže asi tak. Takže kdybych to zhrnul na závěr, takže pro mě je lepší varianta ta stará pračka, protože já nepotřebuji mít kolik tam chci mít stupňů, prostě stačí, když se to vypere a tak, jo, takže říkám, to je už prostě lenost, to už prostě všechno jde samo, jo, takže takový můj názor na pračky, jo, takže já nepotřebuji vědět, kolik tam má stupňů, kolik to chci mít a tak, jo, takže a vlastně u té nové pračky tam hodíte, nastavíte a konec, jo, u té staré pračky to musíte o to se starat. Jo, pak to musíte ždímat pomocí ždímačky, jo, takže pro někoho výhoda, pro někoho ne, takže jak říkám, někdo uznává staré, někdo ty nové, takže, ale tak to je jasně jedno, jo, takže lidi čas nemají, takže je lepší ta nová varianta, jo, a
takže asi tak. Ale jak říkám, má to výhody a nevýhody. Ale jo, jasně, tak nová pračka je lepší, tak samozřejmě, že ústavní práci i čas. Jo, takže asi tak, to je asi všechno, co bych tomu asi řekl, jo. Ale je to vlastně tom, u těch starých praček musíte dát s pomocí kyblíku vodu, jo, a voda musí mít odpadní kanál, jo. Jak jsem ukazoval, u těch nových praček voda se nastaví, steče, voda se osadí sama, takže... Jak říkám, technologie jde hodně dopředu. Kdo ví, co bude za pár let? Jo, takže asi tak. Tak se mějte krásně a zdar.